Dobrý večer. Vítejte při sledování naší soutěže, ve které sny o milionech mohou nabýt reálných rozměrů. O tom by určitě mohl vyprávět i náš dnešní první soutěžící, pan Kamil Kalaš, který svůj sen začal uskutečňovat v minulém díle. Zatím zdolal otázku za 640 tisíc korun a protože poté byla hra ukončena, dostal šanci načerpat další síly. Takže předpokládám, že v této chvíli je jistě připraven na svou dnešní první otázku za 1 milion 250 tisíc korun. Je to tak? Je to tak. Jste připraven a odhodlán? Jsem připraven a doufám, že tu se mnou bude i na tu první otázku kousíček štěstí. Štěstí je vždy třeba. Jako morální podporu tady máte i manželku svého bratrance. Dobrý večer. Já vás vítám. A já myslím, že můžeme jít rovnou na hru, na vaši dnešní první otázku, ale ve hře otázku 12. za 1 milion 250 tisíc korun. Pojďme na to. Který z těchto filmů nenatočil španělský režisér Luis Buñuel? Deník komorné, Krvavá svatba, Kráska dne, Anděl zkázy. Je to tady. Já vím od Luise Buñuela jenom Zlatý věk film a ještě jeden, na který si nemůžu vzpomenout. Andaluský pes, to slyším, že to byl, ten, to tu není. Ta šance je 1:4, takže je to krátký dneska. Myslím, že ty lidé, co tu čekají na rozstřel, takže to budou kvitovat, ten můj konec, který myslíte, končí. Že jsou tak nepřející? Můžu si tipnout, až potom to ukončíte. Třeba vám to bude líto. Budu litovat nebo nalitovat. Měli jste mi dát jiného režiséra. Takže ta Bolívie nebude. Ale za 640 tisíc se dá jet do Bolívie. A mluvil jsem o Skandinávii původně, tak... Na tu Skandinávii to jistě stačí. To jo. V létě. Až budou dlouhé dny, tak se tam podívám. Takže konec hry? Ano. Určitě se nepokusíte. Ne. Dobře. Zastavme tedy hru. Jen mimo soutěž tedy ještě se pokuste. Zkusil bych deník komorné za A, mimo soutěž. Deník komorné. Dobře. A já vám můžu říct, že jste udělal dobře, protože správně bylo za B, krvavá svatba, kterou natočil režisér Carlos Saura. Takže 640 tisíc je vašich. Ta částka jistě převyšuje to, nebo alespoň, jak jste mi před chvílí říkal, tu představu vůbec, s kterou jste sem do studia šel. Ta částka je velmi pěkná. Cestu do Skandinávie. Právě teď nastal okamžik, kdy zapojíme do soutěžení všechny kandidáty, kteří se k nám dostavili s nadějí na pohádkovou výhru. Na úvodní úkol se už teď určitě těší. Josef Malík, Uherské Hradiště. Milan Hrudička, Plzeň. Karla Kalivodová, Slaný. Milan Šmíd, Zliv. Ladislav Weiser, Šumper. Josef Kostroun, Karlovy Vary. Radim Polášek, Kopřivnice. Spině Kouda, České Budějovice. Josef Vávra, Strakonice. A Petr Novotný, Sulice. A o tom, kdo usedne jako první proti mně do soutěžního křesla, rozhodne tento soutěžní úkol. Seřaďte potraviny vzestupně podle celkového množství kusů. Za A 5 knedlíků, za B tuce 2 jec, za C 10 brambor, za D 3 páry klobás. Správná odpověď. 5 knedlíků, 3 páry klobás, 10 brambor,
tucet vajec. Správně odpověděli a vítězem se stal Petr Novotný. Dalším hrdinou dnešního večera se stal pan Petr Novotný ze Sulic, Sulic u Prahy, předpokládám. Vy jste ženatý, máte dvě děti, jste absolventem vysoké školy a pracujete v oboru informační technologie. Co se pod tímhle složitým názvem skrývá? Tak v podstatě vývoj informačních systémů, vývoj ekonomického softwaru, co na ten způsob. Děkuji, už to mi stačilo. Zájmy máte práci a rodinu a výhru byste věnoval na splacení hypotéky. Máte tedy domeček. Tak. Výborně. V publiku je vaše babička Jarmila, kterou zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. A já myslím, že můžeme přistoupit rovnou ke hře. Čeká vás první otázka za 1000 korun. Pojďme na to. Ta otázka zní. Když vám vaše přítelkyně oznámí, že je po dovolené švorcová, tak se nejspíš cítí být angažovanou herečkou, úplně bez peněz, opálenou modelkou, finančně za vodou. Pěkný, pěkný. Je to za B, úplně bez peněz. Za B, úplně bez peněz. Je to tak, máte 1000 korun. Otázka druhá za 2000. O někom, kdo se chová přinejmenším nestandardně, často lidově říkáme, že mu teče do přístavu, šplouchá na maják, zatéká do člunu, bouří na molu. Je to opět za B, šplouchá mu na maják. Za B, šplouchá na maják. Máte 2000. Otázka třetí za 3000 korun. Kterou z následujících přezdívek získala v souvislosti se svým pořadem Michaela Jílková? Prostopášnice, kotelnice, večernice, domovnice. No, vzhledem tomu, že vystupuje v kotli, tak je to kotelnice, ale jako prostopášnice bych si tak nebyl představit. Nic, odpověď za B, kotelnice. Dobře, nebudeme to rozmazávat, dejme za B kotelnici. Je to tak, máte 3000. Otázka čtvrtá za 5000. Velmistr je titul udělovaný tenoristům, ministrům, tenistům, šachistům. Za D šachistům. Za D šachistům. Za D šachistům. 100%. 100%. Dejme za D šachisty. Titul je oficiálně mezinárodní velmistr. Máte 5000. První záchytný bod, pátá otázka za 10 000 korun. Vrch, kde byl podle evangelií ukřižován Ježíš Nazarecký, se jmenuje Golany, Golgota, Gambie nebo Gomora? Je to za B Golgota. Za B Golgota. Ano. Dobře, dejme za B Golgota. Je to vrch za hradbami starého Jeruzaléma a skutečně se jmenuje Golgota. Máte 10 000. Těch prvních 5 otázek to bylo takové jenom zahřívací kolo. No, zahřátý už bych byl. Zahřátý už jste, ale budete ještě víc zahřátý, protože se podíváme na otázku 6. za 20 000. Členové rodiny jsou ve stáří 38, 35, 12, 9 a 6 let. Kolik let činí jejich věkový průměr? 18 let?
21 let, 19 let, 20 let. Jo, to chce umět počítat, že jo? Ale jo, součet těch věků je 100, takže správná odpověď je za D, 20 let. Za D, 20 let. Myslíte, že to nemůže být 21? No, nemůže. Proč? Protože jste to spočítal? Proč jsem to spočítal. A viděli? A viděl 5. Tak rychle? Dobře, takže za D 20 let? Vy jste řekl, že součet těch věků je 100, pak jste to vydělil 5, rychleji než já. Já nevím, no, co dodat, no, je to 20 let, máte 20 tisíc. Otázka 7 za 40 tisíc korun. Když si z jídelního lístku objednáme háláslé, číšník nám přinese aperitiv, studený předkrm, polévku, moučník. To je moc pěkná otázka. Aperitiv, studený předkrm, polévku, moučník. Já poprosím publikum o pomoc. Dobře, poprosíme publikum o pomoc. Já zopakuji otázku. Když si z jídelního lístku objednáme háláslé, číšník nám přinese aperitiv, studený předkrm, polévku nebo moučník. Hlasujte prosím teď. Tak publikum si myslí, že by to mohla být polévka. Hlasovalo pro tuhle možnost 68%. Já zkusím souhlasit s publikem. Takže si přejete, abych označil za C polévku? Pojď C polévka. Dobře, dejme polévku. Je to typické jídlo maďarské kuchyně. S rajčaty, cibulí a paprikami. Silně kořeněné, respektive silně kořeněná rybí polévka. Máte 40 tisíc korun. Otázka 8 za 80 tisíc korun. Hrad ležící u brněnské přehradní nádrže se jmenuje Zaječí, Veveří, Tchoří, Srní. Tchoří hrad. Tam bych nechtěl bydlet. Zaječí, Srní, Srní jinde. Zkusím za B Veveří. Ten Zaječí hrad se vám nelíbí. Popravdě řečeno, že zajíc to je zbabilý zvíře takový. Který pan by si dával hrad? Já jsem zbabělec, tady mám hrad zajíc. Třeba se tam konaly velké zaječí hody. Ty se konaly všude. Zkusíme to Veveří. Veveří. Dejme Veveří. Kdybyste řekl za D, bylo by to špatně. Za C Tchoří by bylo také špatně. Ale škoda, že jste neudělal to za A, to Zaječí. Protože já nevím, co vám na to mám říct. Pro mě by to bylo pěkné, ale pro vás ne. Pro vás je lepší ta možnost B, kterou jste si vybral.
Máte 80 tisíc korun. Zatím procházíte s velkou lehkostí. Podívejme se na otázku devátou za 160 tisíc korun. Herec Jindřich Plachta slavil první kabaretní úspěchy s postavou paní acetylenové, zeměplynové, propanbutanové, svítiplynové. Já si myslím, že to je za A acetylenové. Už je vám dostatečně horko? No, úžasně. Myslíte acetylenové? Myslím acetylenové. Takže chcete, abych to označil? Označte acetylenové. Jak je vám libo? Dejme za A acetylenové. Člověče nešťastná. Já mám skutečně problém s tím vám sdělit, jak to dopadlo. Takže mi dejte chvíli času. Vítejte zpět a hned úvodem malá rekapitulace. Náš soutěžící se před chvílí rozhodl pro odpověď A u otázky deváté za 160 tisíc korun. Jestliže se rozhodl správně, postoupí na žebříčku výher. Jestliže se ovšem zmýlil, spadne na úroveň záchytného bodu ve výši 10 tisíc korun. Ta otázka zněla, herec Jindřich Plachta slavil první kabaretní úspěchy s postavou paní za A acetylenové, za B zeměplynové, za C propanbutanové, za D svítiplynové. Vy jste se rozhodl pro možnost A a já jsem říkal člověče nešťastná. Člověče nešťastná. Já už nevím, jak na vás. Odpověď to byla správná. Máte 160 tisíc korun. Ale to srdíčko... No. Vám zavibrovalo, že? No to dost. Teď vám bude vibrovat ještě víc, protože svou částku můžete zdvojnásobit. Je tady otázka desátá. Druhý záchytný bod za 320 tisíc korun. Stále ještě máte dvě nápovědy. Pojďme se podívat, jak ta otázka vypadá. Tymrava je jméno vesnice, řeky, malířky nebo spisovatelky? Kam by na ty krásné otázky chodíte? Vesnice. My na to máme spoustu chytrých lidí. To vidím. Vesnice, řeka, malířka, spisovatelka. Musíme 50 na 50 na povědu. Dejme 50 na 50. Pomohlo to? No už je tam jenom polovina možností. To je o dost lepší šance. Zkusíme vesnici.
máte pořád ještě jednu nápovědu. No jo, ale... Stejně nevím, komu bych takhle položenou otázku zavolal. Zkusíme vesnici. Poslední slovo? Poslední slovo. Dejme tedy vesnici. Člověče nešťastná po druhé. Ale tentokrát už doopravdy. Protože ty mrava je jméno slovenské prozaičky vlastním jménem Božena Slančíková, která žila v letech 1867 až 1951. Správně je tedy za mě. Nedá se nic dělat. Je to hra. Získáváte 10 000. Ty jsou vaše. Je mi to líto, ale ať vám to přinese štěstí. Okay. A skvěle. Máme tady 9 soutěžících, ale pouze jeden z nich může postoupit do hlavní hry. O tom, kdo to bude, rozhodne následující rozstřelový úkol. Seřaďte ptáky podle abecedy. Za A kavka, za B kanár, za C kukačka, za D kos. Správná odpověď? Kanár, kavka, kos, kukačka. Správně odpověděli. A nejrychlejší čas měla Karla Kalivodová. První ženou, která má dnes večer možnost usednout proti mně do horkého křesla, je paní Karla Kalivodová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste ze Slaného, máte 2 děti, jste vysokoškolačka a v současné chvíli pracujete ve zdravotnictví. Ano. Je to tak? V publiku je vaše dcera Alexandra, kterou pozdravím. Večer. Dobrý večer. Jste nervózní za maminku? Hodně. Hodně. Výhru byste investovala do bydlení? Ano. Těšíte se na tu hru? Těším. Já také. Tak pojďme na to. Je to první otázka za 1 000 korun. Co budete mít, když budete vlastnit viržínka? Viry od lesní ženy. Nástroj na mytí. Peruánský amulet. Tenké doutníky. Takže za D, tenké doutníky. Dejme za D. Máte 1 000 korun. Otázka druhá za 2 000. Když vám vaše dcera v minulosti oznámila, že odchází na dýzu, znamenalo to obvykle, že jde do truhlárny, do cukrárny, na gynekologii nebo na diskotéku? Takže zase jde na diskotéku. Dejme za D na diskotéku. Je to tak, máte 2 000 korun. Otázka třetí za 3 000. V písni Utíkej káčo, utíkej, honí káču. Exekutor, revizor, tchýně, kocour. Opět Dčko, kocour. Proč si to myslíte? Utíkej káčo, utíkej, honí tě kocour. Okay. Dejme za D kocour. Je to tak? Máte 3 000. Čtvrtá otázka za 5 000. Mezi tělocvičné nářadí patří i bedna s označením dánská, finská, švédská, norská. Takže teďko změna Cčko, švédská.
Dělejme tedy změnu, dejme za C švédskou. Máte 5000. První záchytný bod, otázka pátá, za 10 000 korun. Které z těchto slov je příslovce? Kráčí, naše, překrásně, usměvavý. Takže kráčí je sloveso, naše je zájmeno, usměvavý je přídavné jméno, takže překrásně za C. Překrásně za C. Za C. Určitě? Já si myslím, že ano. Takže dejme za C překrásně. Všechno jste to už řekla. Máte 10 000. Otázka šestá. Za 20 000 korun. Součástí které Beethovenovy symfonie je závěrečný sbor na Schillerovu ódu na radost? Třetí, páté, šesté, deváté. Takže zase se vrátíme k Dčku. Deváté. Myslíte deváté? Myslím deváté. Myslíte nebo víte? Myslím si, že vím, že deváté. Takže mám označit D? Dčko. Dčko. Označme D. Třetí ani pátá to nebyla. Šestá. Také ne, máte 20 000 korun. Máte stále 3 nápovědy a můžete mít 40 000 korun, když teď správně odpovíte. Co je to varmuže? Plněné šišky? Ovocná kaše? Ochucené placky? Nebo sírové bochánky? Co je to varmuže? No. Tak, sírové bochánky určitě ne. Plněné šišky, to se mi. Tak, já bych asi poprosila diváky tady. Dobře. Poprosíme diváky, aby vám pomohli odpovědět na otázku, co je to varmuže. Za A plněné šišky, za B ovocná kaše, za C ochucené placky, nebo za D sírové bochánky. Hlasujte, prosím, teď. No, tak ten výsledek není příliš přesvědčivý. Samotného mě to překvapuje, ale ten stav je poměrně vyrovnaný. Nejvíc procent dostala možnost C, tedy ochucené placky, 31. Co se mi nezdá, to spíš komplikovala teďku. A váš vnitřní typ byl? B. B, ovocná kaše. Já zkusím tu ovocnou kaši za B. Konečné slovo? Dejme za B ovocnou kaši. V tom pokrmu se nachází med, koření. Je v tom také spousta ovoce. Je to ovocná kaše, máte 40 000. Někdy se vyplatí nenaslouchat většině. Otázka osmá za 80 000. Anglický dramatik William Shakespeare nenapsal komedii Marná lásky snaha, Jak se vám líbí?
Lisi ztráta, zkrocení zlé ženy. Takže zkrocení zlé ženy určitě. Jak se vám líbí? Zkusíme 50-50. Dobře, dejme 50-50. Uvidíme, jestli to pomůže. Zůstala tam marná lásky snaha a Lisi ztráta. Tak to moc nepomohlo. No, na co mi budou nápovědy, když to řeknu špatně, takže budeme volat. Dobře, komu zavoláme? Paní doktorce Kvapilové. Dobře, zavolujeme tady paní doktorku Kvapilovou. Prosím, Kvapilová. Dobrý večer, Martin Price a soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý večer, pane Price. Paní Kvapilová, já k vám mám prosbu, respektive paní Kalivodová, která potřebuje poradit s otázkou 8 za 80 tisíc korun. Gratuluji. Protože je ve finále naší soutěže. Ano. Předpokládám, že budete ochotná jí pomoci. Budu ji vědět velmi ráda. Samozřejmě. Máte na to 30 vteřin. Já předávám slovo paní Kalivodové. Mluvte prosím teď. Ahoj, Věro. Prosím tě, William Shakespeare nenapsal komedii Marná lásky snaha anebo Lisi ztráta? Lisi ztráta, 100%. Určitě? 100%, to je starořecký drama. Ahoj. Perfektní, díky, ahoj. Takže. Bylo to jasné, paní doktorka, rychle. Bylo to úplně jasný, paní doktorka mi potvrdila, takže Lisi ztráta. Za C? Za C. Dejme za C Lisi ztrátu. Ona to v podstatě už řekla. Hru o aténských ženách bojkotujících sex napsal zhruba před 2000 lety před tvorbou Shakespearea řecký spisovatel Aristofanes. Díky vaší kolegyni máte 80 tisíc. Vyčerpala jste tedy všechny nápovědy a čeká vás otázka 9. za 160 tisíc korun. Na řece Moravě neleží město Olomouc, Přerov, Kroměříž, Uherské Hradiště. Které město neleží na řece Moravě? Olomouc, Přerov, Kroměříž, Uherské Hradiště. No, asi bych si tipla, že Uherské Hradiště. To už se mi zdá. Co se vám zdá jako nejpravděpodobnější? Zdá se mi nejpravděpodobnější. No, já asi nebudu riskovat. Tady nebudete riskovat? Velká střelba do vzduchu. Spokojíte se tedy s částkou 80 tisíc? Radši. Tak málo vám stačí. Pořád víc než můžete. Vidíte tu 15. otázku? No to je krásná. To je. Třeba už budou všechny jenom lehké. To je krásné. Od téhle chvíle. No zatím teda moc lehký se mi nezdají. Pravda je, že ta, to označení lehké nebo těžké, to je velmi relativní. Pro někoho snadná otázka. Pro někoho nepřekonatelná. Pro někoho, kdo bydlí v jednom z těch měst a ví, že tam netečete.
Takže vaše poslední první, slovo. První, co mi napadlo, bylo to Uherské Hradiště, ale... Několikrát se tady už vyplatilo dát na svůj prvotní instinkt. Na druhou stranu i ten může velmi klamat. No asi nejvíc to znám kolem Uherského Hradiště, tam si nedokážu představit, že někde přejíždím Moravu. A tak zkusíme ho. Zkusíme Dčku. Zkusíme D. Jste odhodlaná? Ano? Zkusíme. Zkusíme. Takže mám dát za D Uherské Hradiště. Hm. Mhm. Ano. Dobře. Dejme D. Velmi oceňuji vaši odvahu. Bude zřejmě to jediné, co vám zůstane, protože správná odpověď je B. Přerovem protéká řeka Bečva. Bečva. Ale nezůstane vám jenom odvaha, zůstane vám i 10 000 korun. Ta odvaha byla v skutku obdivuhodná, vy jste se nebála. A to já mám rád. Nemám rád zbabilost. Tu jste určitě neprokázala. Máte 10 000. Děkuji. Všechno dobré. Děkuji. Naschledanou. Zatím se zdá, že štěstí dnešním finalistům příliš nepřeje. Ale možná, že to změní vítěz, který vzejde z tohoto rozstřelu. Seřaďte slova tak, aby vytvořila známý Sokratův výrok. Za A nevím, za B že, za C vím, za D nic. A správné pořadí je... Vím, že nic nevím. Správně odpověděli. A vítězem se stal Zbyněk Bouda. Pravděpodobně posledním člověkem, který dnes bude pokoušet štěstí, je Zbyněk Bouda z Českých Budějovic. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste svobodný, pracujete jako makléř v realitní kanceláři. Souhlasím. O výhře jste ještě nepřemýšlel. Doufejme, že bude vysoká, nebo doufejte. V publiku máme, budeme se zdržovat. Pojďme tedy rovnou na hru. A na první otázku za 1000 korun. O tom, kdo se dopustil omylu, můžeme hovorově tvrdit, že zalátal ponožku, udělal botu, opravil čepici, vyrobil kalhoty. Za B udělal botu. Za B udělal botu. Máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Když jsme v některé situaci překvapeni nebo zaraženi, říkáme hovorově, že jsme z toho byli ňav, hav, paf, raf. Za C paf. Dejme za C paf.
Máte 2000. Třetí otázka za 3000. Kapesní hodinky jsou často hovorově označovány výrazem petržele, mrkve, cibule, celery. Cčko cibule. Dejme C, cibuli. Cibule. Je to správně, samozřejmě. Máte 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. Který zpěvák jako první zpíval ptákům a zvlášť holubům? Petr Janda, Jiří Schellinger, Valdemar Matuška nebo Petr Novák? Doufám, že to byl Jiří Schellinger za B. Doufáte? Doufám. Jako, co kdyby náhodou ty ostatní to taky zkoušeli. Ale já o tom pravděpodobně věděl. Dal bych B Jiří Schellinger. Dejme za B Jiří Schellinger. Myslím, že je to jasné. Máte 5000 korun. První záchytný bod, pátá otázka za 10000. Kolika místné poštovní směrovací číslo musíme správně v České republice na zásilky uvádět? 9místné, 5místné, 7místné, 6místné. No, když někam něco posílám, většinou tam píšu 5. Míst, 5místní číslo, dochází to, dám B, 5místné. Dejme za B, 5místné. A vy máte 10000 korun. Otázka šestá za 20000. Ve které umělecké disciplíně se proslavil manžel Dagmar Patrasové? V malířství? V literatuře? V hudbě? V herectví? Cčko v hudbě. Za C v hudbě. Myslíte, že malířem není? Nevím všechno, co pan Felix Slováček dělá, ale předpokládám, že to je hudba. Převážně teda proslavil se v hudbě. Dám Cčko. Pokud je teda manžel Dagmar Patrasové pan Felix Slováček. Nevím. To je otázka. C je hudba, nebudem to. C je hudba? Dejme za C hudbu. Je vynikajícím klarinetistou a saxofonistou a působí i jako dirigent. Máte 20000 korun. Sedmá otázka za 40000. Kterou roli stvárnil Vladimír Puchold ve filmu Starci na chmelu? Honzi, Karla, Jirky, Filipa. Filipa. D. Filipa. Nechcete využít žádnou nápovědu? Nechci využít žádnou nápovědu. Nechcete? Takže vaše poslední slovo? D. Filipa. Dejme za D. Filipa. V tom filmu se zamiloval do Hanky v podání Ivany Pavlové.
Je to slavný český muzikál režiséra Ladislava Richmana z roku 1964. Postava, kterou Vladimír Buchholz ve filmu hrál, se jmenovala... Filip. Máte 40 tisíc. Podíval jste se vzhůru za tím závěrečným signálem. Zdá se, jako byste čekal na vysvobození. V podstatě je to tak. Ale to peklo pro vás bude pokračovat. A vy máte poměrně výhodnou pozici, stále ještě 3 nápovědy. A příště budete začínat otázkou za 80 tisíc. Nemohli bychom si cvičně říct teď hned? Nelze, nelze. Musíte vytrvat do příštího pokračování. Pro dnešní večer má tedy pan Bouda volno, ale příště začne přesně tam, kde dnes skončil. A uvidíme, jestli se právě jemu podaří naplnit název naší hry. Kromě něj také dostanou pochopitelně příležitost nový soutěžící, pro které je úvodní vstupenkou do pozadu telefonní číslo 906 500 900. Loučím se s diváky zde ve studiu i s vámi u obrazovek. Nezapomeňte také na naše webové stránky www.10milionů.cz. U dalšího pokračování. Naschledanou.